Navážeme dneska na předchozí dvě videa, které jsme věnovali cvičení podle knihy Funkční trénink a vybrali jsme si rotaci. Ty rotace jsme dělali v různých tréninkových, dělali jsme tam pár cyků, něco jsme popsali, něco jsme jenom ukázali. A teď co s tím? Třeba rotační pohyb v tenise, kdy vlastně tenis je hlavně v rotaci, nebo golf. Když máme třeba backhand, co s tím, co jsme si teď řekli, vlastně uděláme v praxi? Když hraje míček, co se děje často, ale i na profesionální úrovni, ať už je to jednoručný nebo obouručný backhand, kdy se to hraje trošku jinak, když budu používat jednoručnou variantu, měl by se stát, že proti míčku jde pánev, ale tělo vyroste takhle nad tu nohu a v tu chvíli odehraje se míček. Dělá se hodně často, že i na tý opravdu profesionální úrovni vidíte, že tělo jde do záklonu. Samozřejmě tenisti si uvědomují, že jít do záklonu je špatný, ale ta energie puštěná sem, bohužel jde špatným směrem a tahle ta noha nefunguje jako odrazová noha, ale tělo do ní padá místo, aby se z ní odráželo proti tomu míčku. Dělá se ta druhá varianta, co jsem minule taky popisoval, že se vědomě jde proti tomu pánu. Točí se pánev proti míčku a pak se odehrává úder. Bohužel tady dojde k rozpojení. To, že tam je dominantní pánev, že úder rukou nebo jakýkoliv pohyb v ruce by se měl odehrávat od chodidel a od nohou a od pánve, to s tím se asi souhlasit dá. Otázkou ovšem zůstává, jestli jsme schopní to zajistit stejným způsobem a ve stejné kvalitě, jako to udělá náš nervosolový systém. To znamená, když já to otočím vědomě, otočím to zase jenom takhle v této rovině, ale už tam chybí, že to tělo vyroste nad tu nohu, chybí tam to napřímení a hlavně z téhle ruky se nestane odrazová. Takže když já tam dám takhle tu pánev a odehraju, tak tahle ruka je mrtvá. Když by mi do ní někdo takhle střelil nebo takhle ťuknul, tak mi nedrží. To znamená, tělo vodní nemůže jít dopředu. Takže tahle pánev není to úplně funkční pohyb. Je to snaha vědomá dostat tu pánev víc do role. Takže je to asi lepší, než spadnout do zádu. Ale proč nepoužít mozek a proč nevyužít to, co nám dala příroda a použít vrozený souhry? Já když tady budu koukat na ten míček a chci proti tomu míčku ještě daleko dřív, než přijde sem do mýho pole, kde to můžu odhrát. Jo, podotýkám, vzal jsem si badmintonovou, nemám tenisovou raketu, ale představme si, že je tenisová, protože badminton se zase hraje jinak. Už daleko, daleko dopředu, než je ten míček tady, už jdu proti němu, ale představě, že tou rukou chci někam šahnout a zase to tělo celý takhle vyroste nad tuhle nohu a břišní a zádový svaly, vlastně všechny svaly trupu, spolupracují, stávají se to ti synergisti v tu chvíli, protože jejich hlavním cílem je dostat ten trup takhle nad tu stojnou nohu a v tu chvíli se odehrává míček, kdy ale já pořád rostu nahoru a hraju do dálky. Takže ať už to tady rotuju sem, nebo to rotuju takto, to je úplně jedno, jestli to chci ten míček podseknout nebo nám ho takhle pohladit, pořád by tam měla jít tato rotace. A zkuste si ještě, když to budete hrát, zvýraznit, že tato ruka se automaticky stane odrazovou a zkuste to zvýraznit. Ona se odrazí automaticky, se opře v tom prostoru a vy od ní chcete jít pryč. Takže neměl by tam dojít k tomuhle rozpojení. To je taky vidět i na té nejvyšší úrovni, kdy je tam snaha použít odraz tu ruku, ale místo, aby se tělo odráželo od té ruky, tak ta ruka švihá dozadu a tělo se vlastně rozpojí. Hrudník uteče nahoru a vlastně v zádech se to zavře a tělo se takhle rozpojuje za těma rukama. Ale tahle ruka by měla fungovat. Já když tam dám tu vrozenou souhru použiju, chci tam šahnout, chci se pojat za tím míčkem, tělo vyroste, tak tahle ruka zůstává na místě, nikam nejde, ale tělo jde od ní dopředu. Jo, takže vlastně měla by tam fungovat odraz a odraz tyhle nohy a tady je kročná fáze. Tady je vlastně taky kročná fáze, akorát tu teďko nevyužívám, že bych tam dělal něco, že bych hrál míček takhle. Klidně bych mohl, ale není důvod, abych něco takového zkoušel. Takže můžeme tyhle ty rotace použít samozřejmě úplně u všeho. V baseballu zase často se hraje, že se rotuje pánev, tělo se zavře, tady se to rozpojí a hraje se to takhle jakoby v záklonu, kdy je zatížený krk. Zase je tam obrovská snaha dostat tam tu pánev, ale co při tom nápřehu chtít touhletou rukou nakročit a dostat to sem nad tu nohu a v tu chvíli už vlastně jsem nad tou pánví. Takže já, když vlastně tady dostávám se tím nákrokem té ruky nad tu pánev, tak to tělo spolupracuje, tohle řídí mozek, takhle celý se mě hodí nahoru, zapojí se klenba nohy, nastaví se chodidlo,
úplně jinak se dýchá, úplně jinak funguje na přímém páteře a hlavně úplně klouby jsou v jiném nastavení, než když na začátku tady vytočím pánev. Vůbec tam žádná stabilita není. Samozřejmě, když to budu opakovat milionkrát ten pohyb, tak to lítat bude a budu to trefovat a samozřejmě lidi jsou schopní neuvěřitelně natrénovat neuvěřitelné věci i třeba v ne úplně ideálním pohybovém vzoru. Ovšem pojďte si říct, co by se mohlo stát, kdyby ten člověk, který odpáluje dobře, kdyby ještě do toho použil trošičku ty vrozené souhry. Věřím tomu, že příroda nás obdařila něčím, co nejsme vědomě schopní napodobit, nebo částečně napodobit, ale nikdy ne v tom rozsahu, v té kvalitě a s tím zapojením úplně celého těla. Takže uvidíme se příště u dalšího cvičení podle knížky.